No tak, to, že natáčím venku v lese, neznamená, že musím být jako vydrajil. Další věc, chci natáčet konečně nějaký video a musí zrovna pršet. Všechno jsem si to krásně zapnul a ono začne pršet. Nevadí, co se týká počasí, o tom taky budeme mluvit v tomhletom videu. Intro. Počkej, ne. Znovu opakuju, natáčím v lese a tam může natáčet každý. Nemusím tím kopírovat vydrajela, ne? Takže scénarista má asi padáka. Když počkat, scénář si vlastně píšu sám, co? Jej. Každopádně už ale vážně, rád bych vás prostřednictvím tohoto videa pozval na livestream a ano, začalo mi pršet právě, takže zatím je to jen takový malý deštíček, ale doufám, že mi to moc tady nezmokne, doufám, že ne. Každopádně, jak už jsem zmiňoval v minulosti, tak bych opět rád udělal na Šumavě další livestream. Dělal jsem tadyhle na Šumavě livestream i vlastně minulý rok a minulý rok si myslím, že jsme si to fakt dost užili. Takže bych to rád zopakoval i tadyhle ten rok a tenhle ten rok bych to ještě udělal rád vychytaněji. Protože za první mám už nahrávací počítač, takže si budeme moc zahrát toho mnohem víc, než je, já nevím, Agario a nevím, co jsme to tam už hráli všechno. Už jsme si budeme moc zahrát i hry jako já nevím, GTA 5, já nevím, Ark Survival Evolved, prostě všechno možný. Dolů do popisku videa vám hodím anketu, kde můžete hlasovat o to, který hry byste tam rádi. S tím, že říkám, mám s sebou jenom nějaký hry, nemám s sebou všechny hry a vzhledem k tomu, co to mám za net, tak si ani nemůžu žádný hry dostáhnout. To znamená, že prostě hry, co tu mám, tak si můžeme zastreamovat, ale radši jsem si jich nainstaloval celkem dost, takže myslím si, že by s tím nemusel být problém. Co se týká toho samotného livestreamu, tak vzhledem k tomu, že to bude omezený datama, tak ještě úplně nevím, jak to bude dlouhý ten livestream, ale rád bych to streamoval v HD 60 FPS, takže pokud to bude možný v této kvalitě streamovat, tak to v takové kvalitě streamovat budu. Takže se nedivte, že to nestreamuju tradičně ve 1440p 60 FPS, jako jsem to streamoval vždycky z domova, protože prostě když je to v lese streamovaný, tak tam prostě nejsou ideální podmínky. Další věc je, že prostě co se týká počasí, jako mi třeba i teďkon začalo pršet, tak bohužel to teďkon trošičku nevychází, co se týká počasí a prostě řekněme, že asi bude skoro celou dobu, co tu budu pršet. To znamená, že se to bude muset nějak přizpůsobit. Včera jsem se díval na předpověď, říkal jsem si, jo, tenhle týden bude pršet, ale potom začátkem dalšího týdne to už bude lepší, to už bude v pohodě, už bude trošku svítit slunko, už by nemělo moc pršet. Nevím, co se stalo, když jsem se podíval dneska na předpověď. Ano, samozřejmě, je to najednou úplně jiný a jediný den, kdy má být pěkně, tak je úterý. Takže z toho vyplývá v úterý příští týden, tady 19. července se bude odehrávat tadyhle ten šumavský lesní livestream. Doufám, že to vyjde s počasím, kdyby to náhodou nevyšlo, tak to uděláme tak, že si zalezu do auta a budeme streamovat z auta a vlastně budeme v lese i tak, ale budeme v autě. No, není to úplně tak dokonalý, ale prostě, když tak to takhle uděláme, kdyby pršelo, protože prostě ty věci mě samozřejmě zmoknout nemůžou. To jako to by nešlo. Ještě pak jsou záložní plány další, jako že bych natáhl přes sebe plachtu a takovýhle věci. To by se vidělo, to by se přizpůsobilo až na místě. Prostě, ale rád bych to v tu dobu udělal. Konkrétně tady opakuju, je to 19. července a od 17 hodin. Budete mít dole v popisku videa určitě odkaz, kde to bude probíhat. Klasicky to bude probíhat přes ten YouTube streamovací systém, jako vždycky je ten čtvrteční livestream a tak dále. Další věc, co chci říct, tak teď tenhle ten čtvrtek a příští čtvrtek nebudou livestreamy, protože bude místo toho prostě tadyhle ten speciálnější stream, na který bude potřeba víc věcí chystat a tak dále. A jsem přece teď na dovolený, takže s tím streamem to tolik dobře nejde. A je to omezený datově, to znamená, že prostě nemůžu dělat dva livestreamy tak jednoduše. Takže prostě a zase si říkám, že nemá úplně cenu dělat třeba z někde. Zítra ve čtvrtek stream někde z podstřechy, když bude ten den velmi pravděpodobně pršet. Vzhledem k tomu, že prší i dneska, tak je to celkem pravděpodobný. No nic. Doufám, že to všechno vyjde. Budu teda, jak jsem říkal, sebou mít nahrávací počítač, budu sebou mít noťas, přes který to budu zpracovat a streamovat. Budu sebou mít kameru i zrcadlovku. Uvidím ještě, z čeho vezmu facecam, možná i ze zrcadlovky, to by se mohlo taky zvládnout. Vzhledem k tomu, že to nebude až tak extrémně dlouhý, tak možná i ta zrcadlovka by mohla být s jednou výměnou baterie. Uvidíme ještě. Každopádně, já tak uvažuji, že by ten stream mohl trvat tak 3 hodinky. Nebude to určitě 5 hodin, jako bývá normální čtvrteční live stream, to už by pak byla i tma. A to by jako už asi nebylo úplně dobrý, to znamená, že uvažuji nebo plánuju, že by to bylo asi tak ty 3 hodinky, to si myslím, že tak akorát a uvidíme, jak to půjde. Doufám, že s tím nebudou žádný problémy tam. Přece jenom je to prostě, řekněme, některé věci se k tomu nedají prostě připravit a tak dále, ale co se říká třeba počasí prostě neovlivním, když tam budou s tím nějaký další problém a tak dále. Možná se říkáte, jak to bude s napájem, jako jak budu napájet asi v lese a komp a jak tam budu mít internet. Tak internet budu mít ty data, jak jsem říkal už předtím, bude to jako minule, to znamená, že tam budu mít ten mobilní router a
tam je to omezení na data. Celkově je tam 30 giga, ale teda myslím, že tam je 30 giga celkově. Každopádně je to na celou tu dobu, co jsme tady, to znamená, že z toho samozřejmě nemůžu využít úplně všechno. A další věc, co se týká elektřiny, tak tu tam budu mít z auta. Ano, mám takový měnič, přes který se dá udělat, že normálně můžu zapojit do auta třeba počítač. Musím se akorát vejít do 300 W. Z toho důvodu si sebou beru z jednoho kompu, co máme doma, GTX 750 Ti a ne tu 970, tu teda mám sebou taky, ale tu tam nebudu mít v tom streamu, protože by to žralo už moc. To znamená, že budu mít 750 Ti, která žere mnohem míň, ale pořád prostě se na tom bude dát hrát mnohem líp, než kdybych na tom hrál na Noťasu. To znamená, že ty hry tam budou chodit poměrně plynule, nebude to určitě s nejvyšším nastavením, ale myslím si, že to bude bohatě stačit na tenhle lesní stream, na to, v jakých to bude podmínkách a tak dále, si myslím, že to bude úplně optimální. Takže asi tak, jinak tam mám samozřejmě i7. Bude to normálně ten nahrávací komp, co mám, akorát tam budu mít GTX 750 Ti. Takže jsem velmi zvědavý, jak to všechno teď na mě káplo, super. Takže jsem velmi zvědavý, jak to všechno bude a asi za chvilku to tady bude všechno promočený. Sice jsem pod stromama, takže to je, nebo já tolik ne, hlavně kamera je pod stromama, takže to je celkem dobrý. A proč mi tady nalezla nějaká moucha? Co to tady děláš? No, takže, kde jsem to skončil? Jo. Snad jsem řekl už všechno důležité k tadyhle tomu livestreamu. Určitě se dívejte, protože to bude jeden z takových těch legendárnějších livestreamů. Máte se určitě na co těšit. Možná tam na vás bude připravený i nějaký, řekněme, překvapení. Uvidíme, to se nechce překvapit. Každopádně určitě hlasujte dole v popisku videa, budete mít teda tu anketu, jaký všechny hry byste tam chtěli. Kdybyste k tomu měli nějaký tipy, jakýkoliv, tak klidně pište do komentářů a uvidíme, jak se nám to všechno vydaří. Ale pevně doufám, že dobře. Rád bych potom udělal třeba tam nějaký behind the scenes nebo něco takového, třeba i z toho chystání těch věcí a tak dále. Jsem na to velmi, velmi zvědavý, jak to vyjde. No, bude to zajímavý, tak snad to vyjde, no. A pevně doufám, že nebude pršet, abych mohl mít prostě normálně to všechno venku a nemusel to mít v autě. No, tak uvidíme. Ale když tak ani v tom autě to nebude až tak špatný, no. Nebude to sice úplně tak, ale pořád to bude z lesa. Sice z auta, ale z lesa. Dobře. Takže ještě pro shrnutí 19. července od 17 hodin. Určitě se dívejte, kde to bude probíhat, máte v popisku videa a můžete teda hlasovat v té anketě a nějaký třeba tipy nebo tak můžete psát do komentářů a budu se tam na vás těšit. Dobře, já se s vámi tedy loučím a uvidíme se na tom livestreamu a taky u dalších videí. Čau.